Marta Janová. Ahoj Marti. Ahoj. Ahoj, já jsem hrozně rád, že jsi v téhle soutěži. Fakt. Já víc. Jo. Jo? Jo. Já jsem akorát nevěděla, že to je soutěž. Já jsem si myslela, že to je jenom jako, že vystupujeme a že to je jako legrace. A... Je to legrace, ale je to soutěž. No, a právě, že od té doby jsem to začala brát vážněji. Jo. Takže doma už nedělám nic jiného, než si opakuju text. A kolikátá by ses tak chtěla umístit na konci? Já si myslím, že vítězové to mají vždycky hrozně těžký. Druhý místo je blbý, protože to je skoro první. Já myslím, že bronzová je super. Takže chceš skončit třetí. A třetí až sedmá, nechci být poslední. Dobře, takže chceš být třetí až sedmá, jo? Třeba, ale až to vyhraju, tak to bude bomba. No tak jsme se tomu dopracovali, chce vyhrát prostě. Tak se podíváme na tvoje první zadání. Tady je cvičiště pro psy. Tady by měla být Marta Jandová. Tak je hodný, tak je hodný, tak je hodný. My bychom to prostě nekonečně rozbalit, Marto. Myslím jako ne spolu, myslím tu spolu rozbalíme tu figuru. Kdo myslí, že to je? Slash. Slash? Podle toho klobu? No. Hele, tohle není ženská, si myslím. Super. Takže to je Alice Cooper. Myslím, že podoba je dobrá. Tak já jsem samozřejmě čekal, že v tuhle letě bude spousta nějakých rockových zabijáků pro tebe, ale už v prvním kole začínáš Alice Cooperem. Dostala jsem opravdu krásného sexy chlapa. Jsem zvědavá, co se stane tady s tou částí mýho těla, uvidíme. To jsem taky zvědav. To je to zvláštní Alice Cooper, ale nejsem tak nervózní, jako kdybych dostala tu bohyni, aspoň na první kolo. Já se od té doby, co jsi zmínila tuhle část, snažím soustředit na tvůj obličej a ne, úplně mi to nejde, tak se asi podíváme na tréninky. Marto. Marti, aby bylo jasno. Prostě teď jsme tady kvůli metalu, prostě jsme tady kvůli rock and rollu. Alice Cooper, tak to je legenda, jasný. Budu zapas tebe na chvíli a teď musím dělat tu show. To bude dobrý u toho zpívat. Ale bylo tady samo, bylo tady samo. Koutky dolů hlavně. Máme koutky dolů. A taková pěkná holka to byla, že? Na na, na na. Alice Cooper. Já jsem taková hodná holka. Ne, já koukám jak blázen. Já bych chtěla nějaký zvracení. Dobře, takže co by si přála? Ještě je něco, co si přeješ během té soutěže? Nechtěla bych být... aspoň jednou nějaká pěkná ženská. Takže jednou princezna, jednou zvracení. Ale chtěla bych jednou mít kompletně jinou barvu pleti a jednou bych chtěla být blondýna. No, se hodem podívat na originál. Thank you.
Ale tohle jsem skutečně nečekal. Jsi tam skutečně uvnitř ty, Marto? What? Jaký problém hlasivky? Ale kolik je tý tvý holčičce? Tři. Tři. To si asi dneska neříkala, dívej se na televizi, maminka bude večer vystupovat. Určitě ne a doufám, že jí manžel v televizi nepustil. Jestli jí pustil, tak já ti dám čísla na dobrýho dětskýho psychologa, že ho budete určitě potřebovat po tomhle vystoupení. Arto, nedá se to říct, jak bylo to opravdu jako naprosto famózní. Já se nebudu brát porotě, ale slova, tak začneme od samozvaného předsedy. Tak, děkuji pěkně za slovo. Já ještě než začnu hodnotit, chci přivítat všechny u druhé řady této skvělé soutěže. Tvoje tvář má známý hlas. A samozřejmě, sestra je jasný, když se to povídat. Já si s tím jmenem mojí poroty, že my budeme hodnotit opravdu podle největšího, podle největšího svědomí a vědomí. Budu mít tiskat. A my se na to velmi těšíme a velmi se vlastně těším na nové soutěžící. A Marto, teď už přijdu k tomu hodnocení, bylo to vynikající. Ten naštvaný dědek, co se tam probudil, takže to bylo neuvěřitelné. Já jenom chci říct, že možná to by bylo trošku jednodušší, ty jsi rockerka, že ano, takže v tom je to prostě je, že ano. Tady potom chci vrátit mu dědečku, tady nechal tady hůlku dědečku, tady to máte, hůlka prosím. Díky. Tak opravdu vynikající, muselo to dát strašně moc práce a ten nos, člověček, to je, není tvůj nos, nebo je? Tak to po komplimentu snad budeme pokračovat. Mně se ten nos líbí, protože jedna tenistka, Amélie Mauresmo, francouzská, má přesně takovýhle frňák, já to miluju. Vynikající. Díky. Prosím. Ivo. Hele, tak já jsem nejdřív dostala základ smíchu, ale spíš se zoufalství, protože jsem taky nevěděla, jestli si to ty nebo ne. Ale hlavně, jako podle mě, kdyby Alice Cooper byl takhle tvrdý, tak by byl Bůh. Byla jako třeba 30krát tvrdší než on. Janku, ne fakt. To romantický, něžný poselství prostě od toho Cooper, jak tady prostě jako zpracoval. To bylo úplně famozní. Ale jak to hlasově byla úplně jako on. Počkej, to všichni ale víme, jako to, jako že zpíváš famozně, ale jak jsi to tady dala a prosím tě, jak děláš ty tu hubu takhle a přitom zpíváš? Hele, tohle mám já po ránu, já jsem si rozeně. Nejenom po ránu, nejenom po ránu. A když jsi vždycky na mě podívala, já jsem se úplně jsem se tady souhnul. Super. Přísná, už vím, co dělat se slibýma klukama. To jsi dělala vždycky, ale Marti. To jsem dělala jinýma částma. No tak on Emrika, Hanko. Jsi rockerka, takže to byl bombastický rokový. Ale já třeba obdivuju teda strašně sama za sebe ten hlas.
Ono to bolí, jako. No právě, no mě to bolí. A já jsem na začátku vždycky při zkouškách si říkám, já to musím, já to zpívám jednou a to bude prostě tady při tom vysílání. Ale ono to pak nejde prostě, já se do něho člověk vtělí a jak tady chudinka ta krásná blondětá tanečnice, jak jsem po ní jela, tak ono to nejde jinak než konečně. Tady můžu. Your skin so well. Marto, geniální, naše pohovka je jenom tvoje, můžete si tam Alicí sednout. První úžasný nářez máme za sebou a vy nikam neodcházejte, protože nás za chvíli čeká třeba Madonna nebo Christina Aguilera na nově.